Majitel fotbalové Sparty Daniel Křetínský prohlásil, že jeho nejoblíbenějším hráčem je aktuálně kapitán Sparty Ladislav Krejčí. I proto nechce, aby odešel do zahraničí a posluchače na ekonomické debatě Econet vyzval, aby udělali kampaň a řekli mu, ať ještě neodchází. Můj oblíbený fotbalista aktuálně je Láďa Krejčí. A je to kvůli tomu, že on je opravdu mimořádný charakter. Tam mu to hoďte na Insta, že nemá ještě odcházet a udělejte kampaň. Pork prosí Krejčího, aby zůstal. Dohodnu to? Tak asi zdrhám, ne?